O snímku World War Z jsme se v nočních zprávách už zmiňovali. Příští týden má ale premiéru v našich kinech a tak si zaslouží připomenutí. Jedná se o adaptaci knihy, která se skládá z drobných epizod ze světa zamořeného zombí. Filmaři si ponechali pouze název a předkládají nám rodinné drama, v němž otec v podání Breda Pitta zachraňuje celý svět. Trailery nás o nějakých velkých kvalitách příliš nepřesvědčili, ale konečné slovo bude mít až kino. Snímek má premiéru 27. června. If I could get into Russia, where would I start? Russia is a black hole. I need answers. Guns are half measure. You with the CIA? But they're not with me. Karen. Is there anything left up there? If we knew where this thing started, maybe we could kill it. I think these things have a weakness. Every human being you save, it's one less to fight. Také zombie variace na stmívání našemu pedlivému oku neunikla. V kinech žádné velké terno neudělala a u nás se řítí na stříbrné placky. Příběh je prostinký. Dívka miluje chlapce, chlapec miluje dívku. Ona je člověk, on je zombí. Mají s tím problém, ale dopadne to dobře. Tečka. Reakce žánrových kritiků jsou překvapivě pozitivní, a tak zkuste nad koupí DVD zauvažovat. Když už nic, může to k vašim oblíbeným nemrtvým přivést i vaši ženu. Otec se snaží nalézt svou rodinu, která zmizela během prázdninového pobytu v hlubokých lesích. Nahání ho přitom naštvaný sériový vrah a jediným vodítkem jsou hodiny, které zdá se odpočítávají něco hodně ošklivého. Filipínský horor Rituál oběhl v předchozím roce snad všechny myslitelné žánrové festivaly a nyní se konečně dostává do internetových půjčoven a na DVD. Ohlasy jsou frenetické, takže nezbývá, než se těšit. Šest let starý japonský horor Apartment 1303 nebyl prakticky ničím zajímavý. Američtí tvůrci se rozhodli jít ještě dál a tuto nezajímavost převést do třetího rozměru. Hlavní hrdinka se přestěhuje do strašidelného bytového domu a jako na potvoru rovnou do nejstrašidelnějšího bytu. No a tady se jí zjevují duchové malých dětí. Jak vidno, originality snímek příliš nepobral a tak je na něm nejzajímavější fakt, že jde o horor s nejvíce trojkami v názvu od dob třetího dílu Pátku 13. Na rozdíl od něj ale tohle vypadá na pěknou nudu. Spojení hrůzy a humoru je překvapivě oblíbené a tak se každý rok rodí stovky nejrůznějších hororových komedií. Jen málo z nich se ale osvědčí v čase a stane se klasikou. Podle prvního traileru se to asi nepodaří ani snímku Dead Before Dawn, ale to neznamená, že to nebude legrace. Příběh boje roztodivné skupinky teenagerů proti zombie démonům totiž nabízí mnoho prostoru pro slovní i situační komiku. Zda ho autoři využili, se dozvíme ještě letos. I'm going in. Ah!
Chcete pozabíjet co nejvíce nacistů? Nemusíte kvůli tomu cestovat v čase do minulosti. Stačí, když si počkáte na nový díl herní série Wolfenstein. V něm Německo vyhrálo druhou světovou válku a budoucnost se vyvíjela jiným směrem. A právě v takové alternativní budoucnosti se nacházíte vy jako jediná naděje lidstva. Vaší společností budou jen kulomety plné nábojů a hromada granátů. Trailer slibuje na nejvýš kvalitní zábavu.